Jejda. Dneska jsem byl na další zasedání zastupitelstva obci, kde já bydlím. A já to mám všechno natočené a to trvá nějakých 40 minut, kde mě nedovolili se nic zeptat. Ale já to teďka tady budu dávat po kouskách a tohle je ten první kousek. Před rokem v květnu jsem tam byl a oni skákali po stropech a dokonce na mě podali trestní oznámení a blablabla, že jsem neměl právo tam nahrávat audio a video záznam. Dneska jsem tam byl a jeden z mojich prvních dotazů byl s tím, že ministerstvo vnitra, tady byla prohlídka v obci, a taky jim sdělili nebo je poučili, vy nemáte právo zakazovat někomu, aby si nahrával audio a video záznam na zasedání zastupitelstva. Je to veřejná věc, se tam dobrovolně, blablabla. No, takže až jsem jim podal ten dotaz, nemyslíte si, že by se mě někdo měl omluvit? Já jsem očekával, že mi řeknou, no, my jsme udělali chybu nebo nevěděli jsme a my se ti nic nebudeme omlouvat. Já jsem skoro spadnul z židle, když jeden tam promluvil a řekl, že to není tak a že oni hlasovali naopak, že já jsem mohl natáčet. OK, tak mám hotovo, teďka bude následovat, to vezme 15 vteřin a 15 vteřin, bude následovat ta první částka, kde tento, já nevím, kdo to je, ale já se to dozvím v pondělí a budu publikovat, ten je nevolitelný, jestli tam vůbec pracuje, jak on to proměnil vzhůru nohama a potom ale na konci obdržíte ten původní úsek před rokem, kde tyhle fešáci všichni hlasovali, že já tam nesmím natáčet. Jako tohle je skutečné. Jakože lidi dělají politiku, to já chápu. Ale můj problém není s tím jedným pánem tam, co tohle řekl. Můj problém je, že tam byli pár ostatních, kteří tam byli přítomní a nikdo z nich nezvedl ruku a řekl, prosím vás, ale my jsme opravdu hlasovali před rokem, že tento pán tady nesmí natáčet. Neskutečné a tyhle lidi nejsou volitelní. Sledujte. Budou další díly tady. Posledně se tady všichni hlasovali proti zákonu, že já tady nemám nahrávat. Potom ministerstvo vnitra se dostali psání. Ten pan, já nevím teďka, jak ho mám jmenovat, pan magistrát nebo něco, ten se spletl. Ministerstvo vnitra vás poučili. Nemyslíte, že je čas, že někdo by se mi omluvil, že to, že jste posledně falešně tady hlasovali? Já jestli teda můžu říct, tak jestli si dobře vzpomínám, tak nebylo, otázka zněla, jestli schvalujeme, aby natáčel, to nebyl jakoby zákaz, jestli souhlasíme s tím, souhlasíme s natáčením. A že nesouhlasím, tak jako co? Podívejte se na ten rozhovor, co je natočený. Vy jste hlasovali proti, že já, kdo je pro, aby pan tady nemohl pořizovat audio záznam? Dávám tady hlasovat o bodu pořízení audio záznamu pana audio a video záznamu pana dnešního jednání zastupitelstva obce Kasice. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel?